Dobrý den, jmenuji se Honza Kýbel, už jste mě viděli v úvodním videu a rád vám jako manažerům nebo majitelům nebo obojím rád bych řekl ze své zkušenosti, jak byste se mohli zlepšit. Já jsem vás zeptal na základní otázku. Pokud jste došli do fáze manažera nebo majitele realitní kanceláře, to je obrovský kus práce a úspěchu. Já vám tímto gratuluju. Nedokáže to každý, dokáže to jeden z deseti, jeden ze sta. Nemám tu statistiku, ale v této konkurenci je to velký úspěch. U manažerů a majitelů realitních kanceláří, podle různých průzkumů, co jsme dělali a mluvili jsme s nimi, tak je základní problém ne znalosti v realitním oboru, ty máte se myslím dostatečné, ale i tak někteří majitelé nebo manažeři realitních kanceláří se nevěnují novinkám a trendům a nevěnují se třeba věcem, které by měly řešit. Ale mají velký problém s vedením lidí a s časem. Zeptám se vám základní otázku, jestli znáte potřebné informace v realitách. Jste vlastně ti, co ve vás lidi zlíží? Máte potřebné znalosti, informace, máte dostatečné vzdělání jako manažer? Pokud ne, doporučuji si ho dodělat. Já jako majitel realitní kanceláře, když jsem neměl manažerské vzdělání, nebo ne to potřebné, měl jsem naštudovanou spoustu knih, tak jsem zjistil po absolvování toho manažerského vzdělání, že jsem dělal spoustu chyb. Že to bylo o mně, že já jsem byl ten, kdo vedl tu firmu, já jsem byl ten, co strávil nejvíc času ve firmě, já jsem byl ten, co de facto řešil ten obrat. Myslíte, že to je správně? Není. Já vám řeknu, není. Protože vy chcete přece mít čas na své rodiny. Vy chcete mít čas na svoje koníčky. Vy chcete mít čas na svoje přátelé. Ale díky tomu, že neefektivně, neříkám špatně, neefektivně vedete lidi, tak se dostáváte do časové smyčky. Další věc je nastavení vzdělanosti u vás ve firmě. Mluvil jsem s několika majitelů realitních kanceláří, kteří u nás absolvovali kurz i oni se svými makléři nebo jenom jejich makléři. Pokud majitel jde s nimi, já to uznávám a říkám to bohu dolů, protože jde příkladem. Ale třeba už to má za sebou, jo? Ale potom ten čas versus ta práce, není, ta miska vah není vyrovnána. Jo? Pořád práce a to se projevuje na zdraví, na nervech, na rozvodovosti, na nemocech a tak dále. Funguje to, jsou to statistiky, jsou to příběhy lidí. A pokud člověk má peníze a je na to sám, nevím, někdo to má rád, já ne. Takže já vám doporučuji u nás se vzdělávat tak, že já třeba příklad, jsem vždycky chtěl jít příkladem našim makléřům, tak pokud já jsem po nich chtěl nějaké vzdělání, tak jsem ho absolvoval první já nebo s nimi. Protože se s nimi můžu bavit na stejné úrovni a můžu je vést tak, že mám ty informace také. Stává se mi několikrát, že makléři se vzdělávají, mají to manažer ne, mají názory, chtějí řešit nové trendy, ale majitelé realitní kanceláři jdou ty svoje koleje. Je to špatně. Momentální realty fungují velice dobře. Realitní trh zkvétá, ale jak dlouho? Myslíte si, že to bude mít ten trend nekonečné trvání? Já si myslím, že ne. Je doba, kdy, pojďme si říct, a to je pravda, že přes 50% majitelů nemovitostí si prodává v České republice nemovitosti sami. Je to obrovské číslo. Proč tomu tak je? Pojďme si říct otázku, proč tomu tak je. Můj názor, je to můj názor, říkám, je to o tom, že nemají důvěru v realitní kanceláře versus v realitní makléře. Proč? Chybí vzdělanost, chybí informace, chybí proklientskost, chybí lidskost. Chybí etický kodex, chybí samozřejmě zákon, který se řeší a já doufám, že se dořeší velice brzy. A v tom momentě, když ten realitní makléř to všechny věci dělá, je proklientský, je vzdělaný, má ty informace,
tak ten majitel, on tu nemovitost rád dá a on mu ji dobře prodá, myslíte, že já referenci nebo nedá? Dá. A reference je pro nás jako majitel realitní kanceláří. To je to, co my bychom měli řešit. Jsou nové trendy, řešíte nové trendy, řešíte videoprohlídky, řešíte pro své makléře Facebooky, řešíte Instagramy, řešíte šetření času. Máme specializované kurzy vlastně pro manažery, majitele i pro makléře, kde jsou nové trendy, time management, vlastně zkouška odborné způsobilosti. Asi všichni víte, o čem mluvím, děláme přípravný kurz, že nemusíte absolvovat celého obchodníka s realitami, protože ty znalosti a zkušenosti již máte, ale můžete jít rovnou na zkoušku odborné způsobilosti, anebo na přípravný kurz a na zkoušku odborné způsobilosti. Toto jsme pro vás připravili a vytvořili jsme spolu s univerzity unikátní, opakuju unikátní vzdělávání manažerů. A to MBA program řízení obchodu s realitami, kde se zaměřujeme vůbec na řízení lidských zdrojů, marketing, management, vůbec na to, aby to člověka posunulo opravdu dál. Jsou tam tutoři a lektoři, kteří opravdu jsou špičky v oboru. Já jsem absolvent i tohoto programu, tohoto vysokoškolského programu a mě to hodně dalo. Opravdu to hodně dalo a dokonce jsme to připravili tak ve spolupráci s univerzity, že vlastně je to online formou. Pro mě úžasný, neskutečný šetření času. Neskutečný. Přitom jsem neustále v kontaktu s tutorem. Jsem neustále v kontaktu přes webináře vlastně se vším děním toho. Mám k dispozici online veškeré informace. Pro mě úžasná věc. Doporučuji to. Momentálně studuje přes 20 lidí MBA řízení obchodu s realitami. Mám z toho velikou radost. Teď je novinka další, doktorantské studium PhD, zase opět na téma reality. A to už je pro lidi, kteří chtějí do těch realit do hloubky. Tam jsou výzkumy, statistiky. Je to, já sám, když jsem ten program absolvoval, tak mě to dalo neskutečně nové informace, znalosti. Umím dneska lépe psát články, napsal jsem e-book díky tomu, a tak dále, a tak dále. Takže doporučuji vám všem, jestli jste manažer nebo majitel, abyste na sebe pracovali. Vždycky se říkalo, to říkal Baťa, jaký pán, takový král. Já s tím absolutně souhlasím, protože pokud já budu jako majitel nebo vedu z manažer příkladem, že se budu vzdělávat, pokud budu na sebe pracovat, pokud já budu dělat dál reality, a nebudu o tom jenom teoreticky mluvit, jak to dělají, nechci říct všichni, ale hodně vlastně vzdělávacích kurzů, tak ty lidi budou taky takový. Takže pokud chcete být úspěšní, chcete mít ten čas, chcete mít ten cíl, ten reziduální příjem, příjem bez vašeho osobního kontaktu s tím vším, tak pojďte na sobě pracovat. Moc rád vás uvidím na těchto programech, já sám jsem tutorem na Nice University, na MBA programu i na PhD, takže se setkám se studenty, kteří vlastně jsou v tom realitním oboru a opravdu si máme co říct a mám z toho radost, že je to posunuje dál. Mě to samotného posunuje velice dál a jsem na to rád, takže vám to doporučuji. Nikdy bych nedoporučoval nic, co já sám jsem neskusil. Takže podívejte se na naše webové stránky, podívejte se na všechny programy, co pro nás jsme připravili. Není problém s našimi kolegy o tomhle s tom se pobavit. Není problém nastavit pro vaše makléře vzdělávací program úplně od píky až do vysokoškolského programu. Není problém udělat individuální program u vás pro vaše makléře. Je to jenom o tom, že náš cíl a naše výplata je o tom, že chceme opravdu ten trh zprofesionálnit. Chceme do toho dát i naše zkušenosti, znalosti, i naši lektoři, kteří mají dlouhodobé zkušenosti v realitách. A děláme to i sled a těší mě, že máme velmi hezké reference, jak od začínajících makléřů, tak od makléřů, kteří fungovali už delší dobu, a nebo od majitelů realitních a manažerů realitních kanceláří.
Těším se na vás, budeme rádi, když se na nás obrátíte a hodně štěstí.